Vážení představitelé politických stran, vážení nově zvolení poslanci parlamentu. Dear representatives of political parties, dear newly elected members of parliament. V této historické době, kdy se rozhoduje o časném i věčném životě či smrti, se na vás obrací Byzantský vselenský patriarchát. Our Byzantine Catholic Patriarchate makes an appeal to you at this historic time when both temporal and eternal life is at stake. Zdůraznění vaší zodpovědnosti před Bohem a národem je vyjádřeno ve 4 bodech. Let us emphasize your responsibility before God and the nation and summarize it in 4 points. Zločiny OSN a Rady Evropy. The crimes of the United Nations and Council of Europe. Prostředky genocidy národů. The means towards the genocide of the nations. Strategie skryté války. The strategy of war. Východisko. The solution. Ad 1 zločiny OSN a Rady Evropy. To the first point, the crimes of the United Nations and Council of Europe. Žijeme v době, kdy se zneužívají pozitivní pojmy a pozitivní autorita. We live in times when positive terms and positive authorities are being misused. OSN byla pokládána za garanta morálních hodnot a mezinárodní spravedlivosti. The United Nations was considered to be a guarantee of moral values and international justice. Podobně i Rada Evropy. The same apply to the Council of Europe. Ve skutečnosti tyto světové organizace přijaly program zednářů a světových bankéřů s cílem redukce neboli genocidy lidstva. In fact, these global organizations have adopted the program of Freemasons and world bankers with the purpose of reduction or genocide of humanity. Konvence, rezoluce, rekomendace těchto organizací prosazují na prvním místě gender gay ideologii, která ničí v kořeni všechny morální, duchovní i křesťanské hodnoty. The conventions, resolutions and recommendations of these organizations promote primarily a gender gay ideology which destroys at the root all moral, spiritual and Christian values. Jejich cílem je rozbít rodinu jako instituci a pak morálně i fyzicky likvidovat děti a tím celou budoucí generaci. Their aim is to eliminate the family as an institution and subsequently to morally and physically destroy children and hence the future generation. Pod pojmy práva dětí dnes prosazují jejich fyzickou a morální devastaci. Using terms like the rights of children, they are promoting their physical and moral devastation. Zavádění povinného očkování malých dětí má za cíl zničení imunitního systému a plodnosti. The introduction of compulsory vaccination of little children is a tool for damaging the immune system and fertility. Programy OSN o sexuální výchově dětí od 5 let mezinárodně prosazují pedofilii, homosexualismus, gender schizofrenii a jsou nástrojem demoralizace. The implementation of UN programs of sexual education of children from the age of 5 promotes pedophilia, homosexuality and gender schizophrenia on an international scale and is an instrument for their demoralization. Podle genderové ideologie děti už nesmí nazývat své rodiče otec a matka. According to gender ideology, children can no longer call their parents father and mother. Chlapec o sobě nesmí tvrdit, že je chlapcem, ale má takzvané právo si vybrat své pohlaví a brát hormonální léky a podstoupit operaci změny pohlaví. A boy cannot say that he is a boy, but has a so-called right to choose his gender, receive hormonal drugs and undergo a sex change operation. Mezi další programy OSN patří legalizace narkotik, propagace sexuální zvrácenosti, šíření AIDS, sterilizace dětí, čipizace, zákaz přirozené výchovy, kradení dětí rodičům a sebevraždy skrze eutanazii. Other UN programs include the legalization of narcotics, promotion of sexual perversion, spread of AIDS, sterilization of children, chip implantation, prohibition of natural upbringing, stealing of children from their parents, suicide in the form of euthanasia. V Norsku z dětí ukradených sociálními službami každý rok páchá 59 sebevražd. In Norway, 59 out of the children that were stolen by the social services commit suicide every year. Letos v Norsku podle konvence OSN jako precedens pro ostatní národy byli všichni rodiče zbaveni rodičovských práv na své děti. This year in the same country, according to the UN Convention, all parents have been deprived of parental rights, this being established as a precedent for other nations.
Ve Finsku téměř každý týden dojde k rodinné sebevraždě. Almost every week one can hear of a family suicide in Finland. Otec zastřelí děti, manželku i sám sebe ze zoufalství a ze strachu před piráty juvenilníky, kteří se dobývají do domu, aby ukradli děti. A father shoots his children, wife and himself in despair and for fear of juvenile pirates who are trying to break into the house and steal their children. V Holandsku zabíjí mobilní komanda eutanází denně 30 lidí v jejich vlastních bytech. In the Netherlands, a mobile euthanasia unit kills as many as 30 people a day in their own homes. Nejde jen o nevylečitelně choré lidi, ale i o mladé lidi, kteří mají například nějaký finanční problém či depresi. These are not just terminally ill people, but even young people who, for example, have financial troubles or suffer from depression. V Německu, Dánsku i v jiných zemích jsou zaváděny domy pro zoofily. Germany, Denmark and some other Western countries have already legalized so-called brothels for zoophiles. To jsou zločiny proti lidskosti. These are crimes against humanity. OSN a Rada Evropy je prostřednictvím tzv. Dobročinných organizací a fondů vnucuje všem zemím světa. The UN and the Council of Europe are imposing that all upon all countries all over the world through the mediation of so-called charitable organizations and funds. Bývalí poslanci parlamentu už schválili množství zákonů, které tyto principy smrti přijali a začali vtělovat. The former MPs adopted a number of laws which already accepted these principles of death and began to embody them. Žádný politik na Ukrajině už dnes nemůže zůstávat pasivní, nemůže s tímto genocidním programem spolupracovat, ale musí začít aktivně bojovat za svůj národ a za jeho záchranu. Therefore, today no politician in Ukraine can remain passive and cooperate with this genocidal program, but he must start an active fight for the sake of his nation, for its salvation. Politik, který akceptoval globalizační ideologii, je v konfliktu zájmu s celým národem a jako zrádce musí být zbaven poslaneckého mandátu. A politician who has adopted the globalization ideology has a conflict of interest in relation to the entire nation and must be deprived of his mandate as a traitor. A dvě prostředky genocidy národů. To the second point, the means towards the genocide of the Jsou to nations. především homosexualismus a juvenální justice. These are above all homosexuality and the juvenile justice system. V současné době začala novodobá celosvětová válka. A modern global war has started. Je jednak válkou informační, dále psychologickou, manipulační a demoralizační. It is partly information warfare and partly psychological manipulation and demoralization one. Jejím cílem je dosáhnout autogenocidy národů světa. Its aim is autogenocide of the nations of the world. Hlavní útok je koncentrován na rodinu, protože je potenciálem zachovávání lidského pokolení. The main attack is on the family, since it is the potential for the preservation of humankind. Strategie, která se v této válce používá, je bez odporu dosáhnout nejen fyzické likvidace národa, ale především morální a duchovní likvidace každého jedince. The strategy applied in this war is to carry out without any resistance not only physical destruction of the nation, but especially moral and spiritual destruction of every individual. Proto se útok koncentruje na děti. Therefore, the attack is directed against children. Psychologicky nejtěžším traumatem pro dítě je vyrvat ho milující matce. In psychological terms, the most severe childhood trauma is when children are torn from their loving mother. Dítě, které ztrácí rodinné zázemí, vztahy k nejbližším, pocit bezpečí, lásky, vědomí, komu patří, prožívá nejdestruktivnější zásah do psychiky. The fact that children lose the family home, the closest family relationships, the feeling of safety and love, and a sense of belonging most destructively affects their minds. A právě toto je nejkrutější zbraní novodobé války. Způsobit hluboké duševní zranění dětem, které se v následku toho stávají média zla, nenávisti a pomsty.
This very thing is the most cruel weapon of the modern war, to cause deep psychic trauma to children who, as a result, turn into mediums of evil, hate and revenge. Potom, co jsou děti vyrvány z rodiny, následuje další tyranie, a to sexuální zneužívání, homosexuály a pedofily, kteří je takzvaně adoptují. After being torn from their families, children become victims of further tyranny, sexual abuse by homosexuals and pedophiles who, so to speak, adopt them. Dále jsou na ukradených dětech prováděny zločinné experimenty, propagované programování dětské psychiky, které mají za cíl podle novodobých metod programování alfa, beta, delta učinit z dětí potenciální vrahy a sebevrahy. One then performs criminal experiments on the kidnapped children, namely programming of children's minds, which, according to the modern programming methods alpha, beta and delta, aims to turn children into potential murderers and self-murderers. Tento výsledek juvenálních technologií, které kradou děti z rodin, se však přísně tají a jakákoliv medializace je v západních zemích přísně trestána. However, this outcome of juvenile technologies which steal children from families is strictly secret, and publicity in the mass media in Western countries is severely penalized. Cílem tohoto zločinného systému je demoralizace a satanizace dětí. The goal of this atrocious system is demoralization and satanization of children. Jde o formaci janišářů, budoucích cynických katů ukrajinského národa. In fact, it forms janissaries, the future cynical tyrants of the Ukrainian nation. Ti se budou spravedlivě mstít této generaci, která vůči ním ještě jako nevinným dětem dovolila tyto zločiny proti lidskosti. They will take just revenge on this generation, which allowed these humanity crimes against them as innocent children. A 3. Strategie skryté války. To the third point, the strategy of war. Dnes už tato ideologická a informační válka probíhá i na Ukrajině, ale zatím nejde poznat, kdo je zrádce a kdo je pravdivý patriot. This ideological and information warfare has started in Ukraine too, but it is hard to recognize who is a traitor and who is a true patriot. Naopak převládá mínění, že ten, kdo chce Ukrajinu vtáhnout do takzvané Evropy, chce pro ní to nejlepší. The prevailing opinion is that those who try to integrate Ukraine into so-called Europe want its best. A to je kolosální lež. And that's a colossal lie. Tento podvod se vtělil proto, že mass media mají v rukou zahraniční centrály, které intenzivně tuto ideologii vsugerovávají do myšlení lidí. This deceit has quickly taken root because the mass media are in the hands of foreign headquarters which systematically inculcate this ideology into the minds of people. Strategie války proti dětem je založena na podvodu pozitivními pojmy. The strategy of the war against children is based on deceit with the use of positive terms. Každý stát musí přijat zákony odvozené od konvencí OSN o právech dítěte. Each state must accept laws derived from the UN Convention on the Rights of Children. Tím uzákoní kradení dětí rodičů. The state will thus legalize the stealing of children from their parents. Tyto antizákony jsou automaticky přijímány, protože obsahují ryze pozitivní, humánně znějící pojmy. These anti-laws are adopted automatically, since they contain purely positive, humane-sounding terms. Například pojem náhradní rodinná péče ve skutečnosti zavádí systém náhradních rodin, které z dětí mají business. For instance, the term foster family care in actual fact establishes a system of foster families which traffic in children. Pojem ochrana dítěte skrývá realitu, že dítě je sociálními službami vyrváno z rodiny, dáno homosexuálům nebo pedofilům a tím takzvaně ochráněno před milujícími rodiči. The term child protection means that a child is torn from the family by the social services given to homosexuals or pedophiles and thus, as they say, protected against the loving parents. Pojem práva dětí ve skutečnosti přikrývá
totální bezpráví na dětech, zbavení jejich rodičů a domova. The term rights of children in reality covers total injustice committed against children when children are deprived of their parents and home. Pod pojmem odstranění násilí v rodině je zakázána zdravá přirozená výchova s cílem zkazit děti, aby už nerozlišovali dobro a zlo. Using the term elimination of domestic violence, they prevent a sound nature upbringing with the purpose of depraving children so that they are no longer able to distinguish between good and evil. Pod pojmem sociální pomoc dětem zbavených rodičovské péče jsou rodiče z umělých důvodů zbavování rodičovských práv. Under the term social aid to children deprived of parental care, parents are deprived of parental rights on grounds of fabricated charges. Děti jsou jim kradeny. Children are stolen from them. Rodiče na vlastní děti přídavky nedostali, ale takzvané náhradní rodiny dostanou abnormální sumy. Natural parents were not granted children's allowances, but foster families will receive abnormal sums. Často rodiče, kterým ukradli děti, na ně musí ještě platit, jako například je tomu v Německu či Francii. Often the parents from whom their children have been stolen must pay for them, as is the case, for example, in Germany or France. Toto všechno jsou zločiny proti lidskosti a bezbranným dětem. These are all crimes against humanity and defenseless children. Strategie pozitivních pojmů je pro lobbysty velmi efektivní, protože vypadají jako dobrodinci. The strategy of positive terms is very effective for lobbyists because they appear to be benefactors. Ti však, kteří vnímají podstatu zločinných zákonů a stavějí se jim na odpor, vypadají jako zločinci. By contrast, those who perceive the essence of the wicked laws and resist them look like criminals. V knize Zjevení se píše o šelmě, která se rouhá všemu, co je boží. The book of Revelation speaks of a beast which blasphemes against everything that is of God. Bůh vložil rodičům do srdce lásku k dětem a stejně tak děti milují své rodiče. God has put the love of children in the hearts of parents and, similarly, children love their parents. Násilné roztržené rodiny, krádeží dětí, činí z dětí nešťastná individua, která nikam a nikomu nepatří a jsou schopna jakéhokoliv zločinu. A forcible breaking of the family by stealing the children turns these children into miserable individuals who belong nowhere and to no one and are capable of committing whatever crime. Během posledních 2 let proti všemu zdravému rozumu nastala na Ukrajině šílená změna v zákonech. Over the past 2 years, contrary to common sense, Ukraine has accepted crazy legislative changes. Poslanci parlamentu schvalovali tisíce změn, které nebyli schopni ani přečíst, ne tak zhodnotit. The MPs adopted thousands of amendments which they were not able to read through, let alone evaluate. Všeobecné a nejasné pojmy jsou pak protichůdně vysvětlovány. Consequently, general and vague terms are misinterpreted. V koření je likvidován základní princip rozlišování dobra a zla, spravedlnosti a bezpráví. The basic principle of distinguishing between good and evil, justice and injustice is destroyed at the root. Ministerstvo sociální politiky už dnes na Ukrajině prosazuje zločinné juvenální mechanismy skrze sociální služby. The Ministry of Social Policy in Ukraine has already started to promote the criminal juvenile mechanisms through the mediation of the social services. Zavádí systém takzvaných náhradních rodin. It is establishing a system of so-called foster families. K jeho prosazení byla psychologicky použita šlechetná idea zrušení dětských domovů. The psychological means for the purpose was a noble idea of abolishing the system of children's homes. Pravým smyslem tohoto systému náhradních rodin však je dávat do nich děti ukradené z dobrých rodin. However, the true sense of this new system is the placement of children stolen from happy families in foster families. Děti kočují z jedné náhradní rodiny do druhé,
jsou morálně devastovány, tyranizovány a tyto takzvané rodiny mají z neštěstí dětí vyrvaný vlastních rodičům velký biznis. Children are shunted between various foster families. They are morally devastated and tyrannized, and these so-called families make big money out of the misery of children torn from their own parents. Rodiče dostávají minimální přídavky na dítě, ale takzvaná náhradní rodina dostane 2500 hřiven na jedno dítě měsíčně. Parents are given minimum allowances for their own children, while the so-called foster family will receive 2,500 hryvnias per child every month. Ministerstvo spravedlnosti nezákonně přijalo radu homosexuálů a transsexuálů, takzvanou LGBT, která navrhuje pro Ukrajinu změny zákonů s cílem demoralizace národa. The Ministry of Justice unlawfully approved the Council for LGBT Interests, which proposes changes in the laws of Ukraine with the view of demoralizing the nation. Ministerstvo školství včlenilo propagandu zvrácenosti přímo do školních osnov prostřednictvím předmětu sexuální výchova neboli osnovy zdraví. The Ministry of Education has incorporated the promotion of perversion into the very school curriculum through the subject called sexual education or essentials of health. Do systému školství jsou začleněni tzv. Sociální pedagogové a školní psychologové, kteří prosazují devastaci mládeže a brání dětí z dobrých rodin. The educational system has engaged so-called social pedagogues and school psychologists who promote devastation of youth and removal of children from happy families. Rozdávají ankety a provádějí neustále testy a kontroly ve vyučovacích hodinách i mimo ně. They circulate questionnaires and make constant examinations both during and out of lessons. Jediný registr vyřazuje vládní instituce a zavádí totální kontrolu každého jedince. A single register eliminates governmental authorities and establishes total control of every individual. Takový jediný registr není nikde na světě. Such a register is seen nowhere else in the world. Přípravou na něj je násilně vynucovaný souhlas na zpracování osobních údajů s cílem čipizace. The preparation, therefore, is compulsory consent to the processing of personal data with the aim of chip implantation. Zavedení všech těchto změn je protikonstituční a proti zájmům Ukrajiny a proto musí být zrušeno. The implementation of all these changes is unconstitutional and contrary to the interests of Ukraine, and therefore it must be cancelled. Rovněž ratifikace všech konvencí, rekomendací, rezolucí OSN i Rady Evropy musí být zrušena, protože vede ke genocidě národa. Ratification of all conventions, recommendations and resolutions of the United Nations, Council of Europe and European Union must be cancelled too, as it leads to the genocide of the nation. Odvolávat se na mezinárodní závazky už neplatí. To appeal to international commitments has no force anymore. Proč? Why? Protože OSN a Rada Evropy se dopustili mezinárodního podvodu. Because the United Nations, Council of Europe and European Union have committed an international deceit. Konvence OSN o právech dítěte se stala nástrojem k zločinným krádežím a zločinům proti lidskosti na bezbranných dětech. The UN Convention on the Rights of Children has become an instrument for the crime of child stealing and humanity crimes against defenseless children. Podobně rezoluce Rady Evropy 1728 o genderové rovnosti se stala mezinárodním podvodem. Similarly, the resolution of the Council of Europe number 1728 dealing with the issue of gender equality has become an international fraud. Změnila význam pojmu gender a dala mu jiný, zločinný a protipřirozený význam. It has changed the meaning of the term gender and attached to it a completely different meaning, a criminal and perverted one. Podvodně prosadila transsexualismus, kdy muž má takzvané právo
tvrdit o sobě, že je ženou. It has pushed through transsexuality by deceit, stating that a man has a so-called right to declare himself to be a woman. Jestliže OSN a Rada Evropy nedodržují mezinárodní závazky, nemohou vyžadovat, aby je dodržovala Ukrajina. As the United Nations and Council of Europe do not comply with the international obligations, they cannot force Ukraine to comply with them.